Ahoj všichni fotografové a videomakři, já jsem Ondra a v dnešním videu se podíváme na novinky od značky Canon a to konkrétně na tyto dva nové modely Canon EOS R8 a Canon EOS R50. No a aby toho nebylo málo, tak Canon k tomu přibalil i nové dva zoomové objektivy. Jako první tady máme Canon RF 2450 se světelností 4,5 až 6,3 ISSTM, který je určený pro full-frame snímače. Díky jeho kompaktním rozměrům, nízké váze a stabilizaci, tak je určený pro všechny cestovatele a hobby fotografy, kteří nepotřebují tahat těžké a univerzální objektivy s lepší světelností, například Světelnost N2,8. Díky STM pohonu věřím, že tento objektiv bude ten správný parťák na cesty pro všechny, kdo chtějí ušetřit nějaký ten gram na zádech, a fotí převážně v hezkém počasí. Druhý, zde máme teleobjektiv RFS 55210 se světelností 5 až 7.1 IS STM, který je na APS-C snímače. Po přepočtu je je ohnisková vzdálenost 88 až 336 mm, což už je poměrně slušný zoom a dokážete si přiblížit kde co. Uvnitř se ukrývá stabilizace, o síle 4,5 EV, která je tak u dlouhého zoomu opravdu důležitá. Systém automatického střední STM má rychlý, tichý a hladký chod, takže ideální pro natáčení videí. Tento objektiv krásně padne na novinku Canon EOS R50, kterou právě držím v ruce, která má snímač APS-C a rozlišení 24,2 milionů bodů. EOS R50 je ideální pro všechny začínající tvůrce, kteří hledají samostatný fotoaparát, aby zdokonalili svůj filmový i fotografický styl. Díky jeho kompaktním rozměrům a velmi lehké váze ho můžete vzít opravdu kamkoliv a nestane se vám, že byste jeho vahou nějak extra byli limitovan. S pomocí polovatelné dotykové třípalcové obrazovky můžete komponovat záběr z libovolného úhlu. Ze zhora, ze zdola, anebo s fotoaparátem otočeným k sobě pro vlogování, anebo vyfocení autoportrétu. Je zde elektronický hledáček, díky kterému budete vědět, jak vypadá vaše fotka ještě předtím, než ji vyfotíte. EOS 50 je vhodná i pro začínající videotvůrce. Zaznamenává video v rozlišení 4K 25 snímků Převzorkované z rozlišení 6K, a tak vaše záběry budou opravdu detailní. Co mi zde ale chybí, tak je interní stabilizace a možnost natáčet do C-logu pro větší dynamický rozsah a lepší úpravu barev v postprodukci. Naštěstí je zde ale možnost připojit 35 půlkový Jack mikrofon, a tak máte jistotu, že zvuk pomocí R50 dokážete nahrát v hezké kvalitě. Co ale určitě každý začínající filmař ocení, tak je rychlé a spolehlivé automatické ostření pomocí technologie Dual Pixel CMOS Autofocus 2. Ten se nachází i u profesionálních kamer a fotáků jako je Canon EOS R5 a Canon EOS R6 II. Dual Pixel CMOS Autofocus 2 samozřejmě nechybí ani u poslední novinky, a to je Canon EOS R8. Umí ostřit nejen na obličej a okolí ale také si můžete nastavit detekci na zvířata i vozidla. Oproti EOS R50 má více vyvedených ovládacích prvků pro rychlejší nastavení fotoaparátu, tak má i větší full frame snímač s rozlišením 24,2 milionu bodů. Fotoaparát Canon EOS R8 je v rozměrech a velikostí srovnatelný s modelem Canon EOS R5, avšak nabízí kompaktním těle mnoho dalších funkcí. Fotoaparát EOS R8 tak je vybavený elektronickým hledáčkem s vysokým rozlišením 2,36 milionů bodů se snímkou frekvencí až 120 snímků za sekundu a podporuje karty typu SD UAS2. Co mě zde ale chybí, tak je možnost vložit druhou tuto paměťovou kartu. Dále, co mě zde chybí, tak je stabilizace obrazu, která se hodí nejen u focení, ale také i u natáčení. Naštěstí je zde ale režim tzv. digitální stabilizace, která mírně ořízne obraz a začínajícímu videomakerovi určitě usnadní práci při natáčení z ruky. Co mě ale velmi potěšilo, tak je video ve 4K v 50 snímkách bez ořezu, které je navíc přezorkované z 6K videa, a díky tomu je záběr stejně jako u SR50 ještě detalnější. Navíc je zde i můj oblíbený profil celok, který ocení každý tvůrce, který chce posunout video o level dál a mít tak ještě větší dynamický rozsah a možnost lépe dobarvit video v postprodukci. To by bylo za mě k novinkám od značky Canon všechno. Kdyby vás cokoliv zajímalo ohledně těchto novinek, tak nám napište dolů do komentáře, nebo se stavte na jedné z našich prodejen. Nezapomeňte nás samozřejmě také odebírat, ať vám žádná další novinka neunikne. No a já se budu těšit u dalšího videa. Tak ahoj. Megapixel. Největší na foto a video.